Tak jsme dorazili do Hongkongu. Je to poslední část naší cesty. Ubytovali jsme se v hotelu Ramada. Dvojliškový pokoj nás stál 1600 korun na noc. Jedním z nejzajímavějších tramvajových provozů na světě jsou bezpochyby tramvaje v Hongkongu. Jezdí zde od roku 1904. Světová jedinečnost tohoto systému spočívá ve skutečnosti, že provozovaný tramvajový park sestává výhradně z patrových vozů. Je škoda, že místní politici uvažují, že tyto staré tramvaje nahradí moderními jednopodlažními. Hongkong tak přijde asi o jednu ze svých atrakcí. Navštívili jsme Victoria Peak. Victoria Peak je nejvyšší horou Hongkongu a nachází se v západní polovině ostrova Hongkong. Jedná se o hlavní turistickou atrakci, ze které je výhled na celé centrum Hongkongu. Jízdné je na zdejší poměry velmi mírné, 2 hongkongské dolary, což je podle aktuálního kurzu necelých 5 korun českých. Jízdné je vybíráno až při výstupu u řidiče vhozením přesného obnesu do kasičky. Taxi v Hongkongu jsou vyhlášeny jako nejlevnější mezi světovými velkoměsty. Poněkud komplikované je jejich barevné dělení, kdy tam určité barvy obsluhuje zpravidla jen jistou část města. Pokud nebudete vědět, jakou barvu taxíku zvolit, zvolte červené. Ten má licenci na celé území Hongkongu, kromě Lantau. Thank you.
jedeme se podívat na ostrov Kowloon. Plavba lodí na tenhle ostrov stojí 2 hongkongské dolary, což je asi 5 korun českých. Temple Street je nejvyhlášenější noční trh v Hongkongu. Nám se moc nelíbil. Měli jsme pocit, že takový jsme už viděli desítky. Tohle je pohled z ostrova Kowloon na ostrov Hongkong. Každý den po 20. hodině se tu koná světelná show. Největší koncentrace mrakodrapů na světě je právě tady. Je jich 2x více než v New Yorku. Letíme domů. Z Hongkongu letíme do Dubaje, let by měl trvat 9 hodin. Poté budeme v Dubaji čekat 3 hodiny na další letadlo do Prahy a poletíme dalších 6 hodin. Máme štěstí,
Z Hongkongu do Dubaje poletíme největším letadlem na světě, Airbus 380-800. Největší letadlo, ale největší zima, kterou jsme kdy v letadle zažili. Přilítáme do Prahy, všichni mírně nachlazení, ale šťastní, že jsme dobře docestovali.